Obžerství je zdeformovaná posedlost, perverzní posedlost, kde je objektem rozkoše jídlo. Lidé žijí proto, aby jedli, a nejedí proto, aby žili. Historie povědomí o obžerství sahá mnohem dále než k základům křesťanství. Stopy vedou až k počátkům lidstva. Primitivní společnosti doby kamenné oslavovaly nadbytek jídla. Často šlo o vzácnou událost. Pokud byste mohli komunikovat se svými předky, určitě by vám neřekli, že přejídání je hřích. Existuje mnoho vyobrazení lidských těl představujících bohatství, zdraví a plodnost a pokaždé jde o korpulentnější postavy. Pohled na obžerství jako na něco zavrženíhodného má kořeny v řecko-římských názorech na neřesti a ctnosti. Antičtí Řekové uctívali zdravé a silné tělo a prosazovali zdrženlivost. Přesto se rádi oddávali rozkoši hodování.